lidi, já jsem Ugi, vítám vás u dalšího videa a dneska tu máme 7. díl Boom Beach Let's Play. Máme tu 7 lidí, co chtějí být ve videjku a ukážeme si poměrně velký změny. Jako vždycky napsal jsem, ať pozdraví do videa, nikdo bohužel, asi tady teďka nikdo není. A je to hlavně ze zásadního důvodu, protože půlka Task Force vlastně odešla lidí. A stejně někdo zdraví. Takže planic. Takže to máme, připisuju 8 lidí, dobře. Tak tohle bude asi trošku delší díl, protože opravdu je o čem mluvit. Každopádně, máme tu, asi si probereme nejdřív ty novinky, určitě si postavíme novou base, protože tahle je úplně příšerná a vždycky s ní prohrávám. Base bude stavěná timelapsu, jestli nevíte, co je timelapse, tak jde vlastně o to, že bude zrychlený video, u toho bude hudba a vy se budete vlastně jenom dívat a neposlouchat tyhle moje keci. Tak, teďka mám těch victory pointů necelých 180 a blížím se k levelu 30, takže super. To by byl jubilejní level. Mám naverbovanou armádu a už dělám landing crafty na 10. Tady vidíte dva, ostatní jsou ještě na devítkách, ty ještě dodělám. Ale ty landing crafty jsou opravdu superový na 10, protože už můžu vlastně 7 zůk. Ne, 2, 4, jo, 7. Takže super. Pak jsem vlastně namaxoval sniper taurky na 11, kanony na 6, tady jsem postavil nový, ten už je rovnou na 6, pak jsem postavil nový machine gun, ten už je rovnou na 10, a pak jsem postavil domaxoval mortary na 9. A to bude asi všechno, jako moc se toho nedalo dělat. A máme tady hlavně, podívejte se na ty, já jsem si to šetřil do videa, ani jednu sochu jsem za tu dobu nepostavil. A bylo to úmyslně, protože se podívejte, kolik mám těchhletěch, já teďka nevím, jak se tomu říká, fragmentů, jo, fragmentů. A je jich opravdu strašně moc, takže si je všechny teďka postavíme. A tohle dám taky do timelapsu, takže vy se dívejte, co z toho všechno padne. A já se s váma prozatím loučím a mějte se a čus. Jsem zpátky, jak jste viděli, bylo toho opravdu hodně. Teď se mi dělá teda guardián toho fragmentu, toho zeleného, nevím přesně jméno. A máme tu taky doktora Terora, kterýho tradičně sterorizujeme. A je to opravdu, mě ten teror strašně baví, jak tam máte ty kola, máte z toho i dobrý loot. A yes, super, tak jsme našli i tady, takže se zbavím goldů. Těch mám opravdu hodně. Tak. A jdeme si na terora. Sterorizujeme ho pořádně. Jo, tohle je prostě třeba tady to kolo, to je jako strašně lehký, to vybombím jenom tady těma. To ani, to se si překlik zrovna, jo. Pohodě. A tady už můžete rovnou. Tak, omlouvám se za střih. Takže super vyhraný první kolo, to bych ani nemohl čekat, že prohraju, protože tak level 8, že jo. Tak, level 9, jaj, tak to už bude asi hodně těžký.
Tak tady všechno nevybombím, je to docela roztahaný. Nevadí. I když. Tyjo, já to vybombil, takže super. Tak. Tady je healnem. Ty bláho. Tak. Super. Tak teďka do toho moc nemluvím, protože už je i pozdě. Nebo pozdě. Je pozdějiš večer a zase už není ani taková, ne nálada, ale klid hlavně a tak, takže trošku potěšej se, ale snad to nějak extra nevadí. Tak, tady to udělám znova. Jsem špatně poslal rakety. Zdá se trošku těžší než jindy, ale nevadí. Level 15 úplně na pohodu. Protože samozřejmě já chci všechno vybombit. No, tohle je lepší. Spojen. Jo, bylo. Dobrý. Tak, super. Můžu si dovolit říct, že tohle už je zase vyhraný. Že super. Teda pokud mě ne. Nějak netrefí hodně nějak mortar, ale to je v pohodě. Takže super. Nevím, jestli startnu ta operation, každopádně dáme útok. Taky. Takže super. Tak. Super Intel a fragment. Kvidlik, tak toho nemám, takže 9. Ježiš, vás bude zase. Super. Kouabel, nevím, jestli zdraví do videa. Nevím, nevadí. Ještě se dáme tady, to bychom mohli zvládnout ještě jedno kolo. No, to zvládneme víc. Ty, já si to radši přiblížím. Rád bych se trefil. Tak to jelo hezky. Do prdelky. Sakra taky. To je zase v pohodě, takže Terror Stage 4 padlo. Takže Terror Stage 5. Můj rekord je Terror Stage 8, do kterého jsem se dostal strašnou náhodou. Přežila jedna zůka, úplně na krajíčku od, myslím, že mortaru nějakýho na levelu 10. Kvidlik zdraví do videa, super. Takže to bylo opravdu, nevím, teďka odhaduju, že se dostanu max do 6. 7. protože byla opravdu náhoda, to se mi ještě nestalo. Sestřelíme tady ten, to jsem dal blbě, ale nevadí. Dobrý. A od tohle to... Jo, tady vybombím tohle. Tak. Tak nevybombím. Ne. Nech mi je. Svině. Ježišmarja. Tupci. Bože můj. Bože. Jak tohle dopadne? Dobrý. Dvě ztráty. Zůk. Ty dostali od machine. Cože? Ježiš, já ho nesestřel. Do prčic. Tak to je taky moje. Všímavost.
Takže asi tak, no. Ale ne, teďka, jak jste si mohli všimnout, mám mnohem méně diamondů, protože já si kupuju trupy za gemy teď, za diamondy teda, pardon. Takže jako docela na to kašlu a hlavně jako do videa jsem si řekl, jako, že tam utratím klidně všechny za trupy, ať nemusím to video zase protahovat a ať se nečeká za to. Na to. Ne za to. Tak. Pohodě, teď Stitch Pit padla. S dvěma ztrátama nevadí. Dark Fragment, super. No, pět gemů, no, jako, není to zrovna nejhlavnější, tady už se podívám, jestli mám vůbec šanci. Tak tohle už je těžký, tak já nechci ztrácet opravdu, já bych ještě rád vůbec zautočil. Takže radši to vložíme do Operation, než nějaký střemlov útok, že jo. Jinak teďka se na Bumbíč docela často aktivní, jsem tam denně hodinku třeba, jako celkem ne, jako pořád vždycky, že odběhnu hodinku, ne. Ale jak vidíte, tak naše ta skvrč byla plná a pak nás tam najednou bylo 20 z jednoho jediného důvodu, protože já teďka nechci být nějaký zlej, ale Tomo si založil svůj Taskforge a můžete si všimnout, jakmile to najdu, že tam mají opravdu na to, že to existuje chvilinku, 20 lidí a přišlo tam jako dost lidí a kdybych nevěděl, jako kdo všechno přešel, tak bych teďka ani neukázal do prčic hodně lidí do videa, protože hodně lidí si psalo, ať je ukážu a jsou právě z tohohle klanu. Odešel Matěj, Dříč, co aspoň teda vím, Devgan, Pepa možná, Varant, Chlum, Tomo a Springfield. A rovnou se teda podíváme na vesničky z tohohle Task for Chat. Tu máme Springfielda, který chtěl ukázat videa. Takže Springfield level 34, headquarters 14, dva boom kanony na dvojce, jeden rocket launcher na dvojce, flame trevor 5, mortar 8, pardon, kanony na 6, jeden druhý třetí, jeden na 7, dva na 7 teda. Takže jo, tady to prostě si myslí asi ten systém, že tam je něco z prostýho. Takže smolda, takže už 10, strašně moc lidí. Flame Trevor na 5, další a Flame Trevor taky na 5. Ty bogo. Machine Gunny na 9, to i já je mám na 10, to je teda Sniper Tower 10. To já je mám třeba na 12, promiňte, že všechno srovnávám se mnou, ale tak beru to jako takhle. Quarry na 6, což je hodně vysoký. Gunboat na 13, to je taky hodně vysoký, tak ta headquarters to hlavně dělá. Ský sochy máš, už tady máš dvě Masterpiece. A okolní budovy, takový jako dobrý level, škoda, že se tady nejde koukat na trupy, protože to by opravdu, když se koukáme na nějaký silný hráč, třeba jako tady na Springfielda, tak je pak opravdu na co koukat. Každopádně jdeme na dalšího a jako dalšího tu máme Krafika. Takže Krafiku, já ti děkuju, že jsi u nás zůstal, protože ty bez tebe by tahle skoro spadla asi úplně. Takže level 35, headquarters 13. Možná trošku maxuješ, možná ne. Kanon 8. Flame Tower na 6, jak to tak vypadá. Sniper Tower na 13, Boom Kanon na 2, 1. Mortar na 11, Rocket Launcher na 1. To určitě dělá ten jeden level headquarters, že nemáš dva Boom Kanony a Rocket Launcher na vyšším levelu. Každopádně Landing Crafty 10, 11, 10, 12, 10, 11. Landing Crafty máš dobrý, Gunboat na stejném levelu. Musím teda říct, že Krafik oproti Springfieldovi má jeden headquarters level níž a má teda jako lepší defense, když nepočítám ten jeden boom cannon na ten rocket launcher, ale to upgradenout asi nemůže na headquarters 13. Takže jako myslím si, že slušný. Pěkně poskládaná bejska, já se taky budu muset zbavit tady těch křovisek kolem, budu fakt rád, když se jich zbavím.
to jde od Headquarters 13 zbavit se těch pitomých šutrů, ale to zvládnu, takže super, děkuju Krafikovi za komentář a omlouvám se, protože ho už ukazuju, on si o to psal asi třikrát nebo dvakrát, prostě ukazuju ho zase po několikátý, že jsem zapomněl, nebo si ho, já jsem si ho napsal, ale nekoukal jsem se na druhou stranu papírku a opravdu škoda, takže děkuju Krafikovi a Sobíkovi, ne tomu Springfieldovi za komentář a jako dalšího tu máme Sobíka. Takže Sobík level 24 a podivně se skládaná bejska. Každopádně Headquarters 10, Sniper Tower 10, Machine Gun 10, Canon 4, Mortar 3, ty Sniper Towery má 1 na 11, Canon 9 a 1 Canon 10, Flamethrower na 2 a Canon na 4. Svojí Headquarters by se si ještě mohl zvyšovat teda ty Landing Crafty 6, to je teda bída. Tady jeden 4, ten je novej, jo, ten odhaduju, ale že je novej. Tahle bejska, to je taky bída, určitě bych to nacpal víc do rohu, protože takhle, jo, prostě, teď se umlouvám. Tady týpek prostě pošle vojáky, tady ty mini zničí jednou raketkou. Ne všechny samozřejmě, takhle se to obejde, tady si nafarmí energii jak něco a takhle tě přejde úplně ze strany takhle do rohu. Jo, takhle bych tě úplně přešel úplně krásně. Takže určitě líp poskládat base. Domaxovat určitě kanon, jestli může, jo můžeš, protože já mám taky Headquarters 10 a mám ho na 6. Takže kanony namaxovat, machine guny můžeš ještě o jeden level a flamethrower můžeš ještě taky na jeden level, ale co, jsi přece jenom menší level. Čau Ogi, Sobíku, Ogi natáčí už, zdravím do videjka, takže děkuju Burimu. Mimochodem Sobík natáčí Bumbíč, jeden z mála CZSK youtuberů, co to teď Bumbíč. Musím říct, že má pěkný videjka. Je to teda výjimka, protože tolik jako lidi, co jsou u nás Taskforce a natáčí, je málo, takže jeho kanál máte v popise videa, určitě doporučuju se podívat. A jako dalšího tu máme Smrtku, kterou jsem zapomněl ukázat už několik dílů a psal mi, že je u nás Taskforce, ale u nás Taskforce už dlouho není, takže si za to může opravdu sám, měl si napsat, jasně, já jsem měl ukázat už v minulém díle, a bohužel stalo, jak se stalo, tak se stalo, měl jsem si napsat změnu tásku, ale za to už ti fakt nemůžu. Jako dalšího, tu máme Lubka, který si psal ukázání bejsky. Takže tady Lubko, 124 Victory Pointů, level 25 a už trošku líp se skládaná bejska, Headquarters 11, ale velmi, už takhle velmi špatně vylepšená devka, protože tady vidím teda Sniper Tower 10, to je slušný, ale Machine Gun na 5, Mortar na 4, kanony na 3 je velmi, ale velmi na nízkém levelu, Gunboat na 9 už jde a Landing Crafty na 5, to je na tvůj level úplně šílenost, to jako takhle musím říct ošklivě, protože určitě máš hodně vysoký level Headquarters a měl by si opravdu se vymaxovat, protože tohle, nebo neříkám úplně vymaxovat, ale každou budu zvýšit o jednu, dva levely, co nejvíc prostě by ti šlo, protože tohle je docela bída. Ta Headquarters 11 už něco je. Je sice fakt super, že máš tanky, ale ty Landing Crafty zvyš a určitě všechno tady tu defense, Sniper Towerky máš jako ještě takový, že to jde, ale v ostatní všechno zvyš. Flamethrowery ty asi jako o moc už nejdou, maximálně o jeden, o dva levely. Ale určitě si to zvyš. Už točím, ano. Tak, jako dalšího tu máme Perryho. Takže Perry 002, 125 Victory Pointů, level 21. A mrkneme se na tebe, ty seš Headquarters 9, což je na tvůj level bio. A už máš kanony na 5, což je opravdu pěkný. To je úplně něco jiného se koukat na tebe, než s odpuštěním na Lubka. A máme tady Sniper Towerky 8, Mortary na 6, Machine Guny na 6, na 7, takže ty Machine Guny bych možná ještě zvýšil, možná je zvyšuješ právě, a Landing Crafty na 5, takže určitě ti půjde o 1-2 levely, takže Landing Crafty určitě zvyš.
ale jinak vypadá, že devku, defense, jakoby, máš pěkně namaxovanou, opravdu super, pěkný. Takže myslím si, že pěkně systematicky i jako baseka by ušla. A takže jako dobrý, ještě se koukneme na mini teda, když je tady máš takhle vidět na 500, takže myslím, že jako dobrý, super. A jdeme na dalšího, což je Patrik a Martin, ale toho nemůžu najít, protože Level Starscorch. Takže jako dalšího tu máme Planica, Planika, nevím, level 19, 117 Victory Pointu a Headquarters 8, což je super. Sniper Towery na 8, Mortary na 6, Kanony na 2 a na 3. A tady maxuješ asi Machine Gunny na 7, což máš na maxu, to je pěkný. Myslím teda na maxu, já nechci zase říkat nějaký keci. Kanon by si na 4 asi nemohl, možná by si ten kanon mohl ještě o jeden level, jestli to teda jde. To fakt nevím. Ale myslím si, že jsi namaxovaný, teda ty Sniper Towerky a Mortary určitě. A Landing Crafty na 5 a na 4. Já takhle fakt dopředu nevím, ale možná, že už ty Landing Crafty na tvý Headquarters 8 jsou takhle na maxu. Takže si myslím, že pěkný. Nevím, možná můžeš maximálně 6, ale tohle je taky dobrá bejska. Takže super. A jdeme na Kvidlíka. Takže Kvidlík level 28, 154 victory pointů, ten už by se malinko mohl měřit se mnou, takže to už bych si dovolil trošku porovnávat. Takže victory pointů máš poměrně malinko, mohl by si trošku ještě to zvýšit. Každopádně Headquarters 11, Canon 6, další Canon 6, další Canon 6 a další Canon 6, Sniper Tower 11 a 10, Flame Tower na 3, a Mortary na 8, Machine Gunny na 10. A tahle bejska je opravdu pěkná, taková zrcadlová, což já mám hrozně rád, protože je to taková vyrovnaná devka, ale možná by tě takhle ze strany mohli oběhnout a vzít ti to ze zádu, tady hodit jenom shock launcher, nějaký takový to, jak to zmrazí prostě ten, nebo zmrazí těma bleskama, těma šokama, jak to zasekne tu budovu nebo defense, takže super. Ta Headquarters 11, nevím jak je čerstvá, ale každou budovku ještě možná o ten jeden level by si mohl dát, ale jako na to, když se takhle porovnám se mnou, tak je to opravdu superová defense. Tak a jako posledního tu máme Smoldu. Takže Smolda level 21, 110 victory pointů a Headquarters maká na 8, což je hodně dobrý. Ty jsi Headquarters, teďka řekněme ta 7, level 21, což je, tady vidím Machine Gun 7, Mortar 6, Sniper Tower 8, Canon 3. Já tady ta bejska na tý se jako nedá moc na nic koukat, přece jenom je tu malinko budov. Mini 5. Já si dovolím říct, když tak mě oprav, prosím tě, nechci zase říkat keci, což mě opravuje to často v komentářích. Každopádně, já si myslím, že tohle je nemaxovaná Headquarters 7 a vypadá to opravdu suprově, jo. Tady to, ty si pochopil logiku hry si pochopil a o to taky jde, takže super, pěkný. Fakt super, takovouhle bejsku by měli mít všichni, takže super. Tohle by byli teda lidi z vesniček a postavíme si nějakou tu bejsku, možná si dáme Attack of Operation, nedáme. Jsou moc rychlí ty chlapy, vidíte tady Krafik zase, Standa je taky frajer. Tak super, takže nějaký ten útok, klidně tu armu hodíme jakoby na smrt, jak se říká. Protože aspoň si ještě něco zautočíme. Nebo já zkusím toho terora teda, když už je to ten zase teror díl. Zkusíme dát teror 6, teror stage 6. Ale vypadá to opravdu těžce. Netipuju, že vyhraju, vypadá to hodně špatně. A asi následovně bych to udělal.
Tak. Má to tady tady takhle hezky sesumírovaný, hop. Ty vogo. Tak znova. Stačí prostě jeden fejlík a musíte celý od znova, protože to vám může zachránit celý útok. Tak. Super, teď jsem se teda přiklikl. Takže jsem se jako dost lekl. Tady si něco nafarmím. Pošleme to na tohle a... Super. Ne, to není super. To jsem pokakal. Bože. Jak já jsem nemožný. No a teďka do toho tady ten hop. Dobrý, špatný. Mario, to je vyfejlený. On je úplně zničil ten flamethrower. Tyjo, to je damage. Ne, tam nechoďte. Ty vogo, funguj. Tak. To je v hajzlu. I když... No, tak aspoň se na tu terror stage 7 jenom podíváme, protože nic víc z toho asi nebude. Tak. Takže lidičky máme hotový, útoky budou hotový a postavíme si tu baseku teda, jak jsem sliboval. Kolik tady střílí? Jenom 4 zvuky tady střílí a to headquarters jde rychle, docela rychle jdu. Tak. Každopádně já v příštím díle už budu mít headquarters 11 100%, protože hodně maxuju a hodně se mi v tom daří teďka. A nechci si to nějak pokazit a zase nechci být pozadu z headquarters a už chci mít tanky, už se na ně moc těším. Třeba kdyby tady byl jeden choklančer na maxu, tak je to úplně super, jo, ale já i tady je nějaká socha. Building health, no, tak to bych nedal. Tady vidíte, že rocket launcher má 7000, skoro 8000. Skoro 8000 HP a to je fakt hodně. Takže tak. Postavíme si tu baseku. I když. Víte co, aspoň se na to budete těšit do příštího dílu, protože tohle video u mě, bez střihu, už má 35 minut. A já bych to docela rád ještě vydal zítra, což je 26.3.2015. Vy to možná uvidíte zase později, ale chtěl bych to vydat. Takže asi tak, já se na vás těším zase u další videa. Omlouvám se, že tohle video bylo takový možná asi méně záživný. Každopádně jsem chtěl hlavně s vámi probrat ty změny ohledně i Taskforce. Moc rád bych uvítal každýho, teďka bereme zase od levelu 15, teda od levelu 5, takže určitě přijďte, nikdo s levelem 5 a míň se tam snad ani nedostane, jo, takže v pohodě. Nemusíme nějak spočítat s menším levelem, každopádně, jak říkám, bereme každýho. Pokud se vám tohle video líbilo, tak prosím zanechte like, pokud chcete zhodnotit vesničku v příštím díle, napište si komentář, a pokud nemáte odběr, tak ho prosím dejte, tím podpoříte moji tvorbu asi nejvíc. Takže se mějte, já se na vás těším zase u dalšího videa a čus!